Ahoj děti, podíváme se na stranu 41, na úvodní šedý rámeček. Zde bude nějaká zajímavá slovní úloha. Pojďme si ji přečíst. Z jednoho místa vyjeli ve stejnou chvíli automobil průměrnou rychlostí 120 km za hodinu a motocykl průměrnou rychlostí 60 km za hodinu jak daleko od sebe budou po dvou hodinách jízdy, pokud pojedou opačným směrem, jak daleko od sebe budou, když pojedou stejným směrem. Tak tady jsou dvě úlohy, opačným směrem a stejným směrem. A mám tady automobil, rychlost 120 km za hodinu a mám tady motocykl, rychlost průměrná 60 km za hodinu. Tak, jdeme se podívat asi na řešení. Jeden z možných postupů řešení. Pojedou opačným směrem. Za jednu hodinu se od místa A, to vidím tady, motocykl vzdálí 60 km, tak takhle jede na jednu stranu a automobil 120 km, ten jede na, na tu druhou stranu. Čili Jedou od sebe, proto se vzdálenosti, které urazí, sčítají. Takže za hodinu budou od sebe takhle daleko, a to je 120 km plus 60 km rovná se 180 km. Ale ptali jsme se na dvě hodiny, takže to bude dvakrát tolik. Bude vzdálenost dvakrát větší, tedy 360 km 180x2. Jo, tomu bych rozuměl. A teďka pojedou stejným směrem. Aha, za jednu hodinu se od místa A, takže to máme tady, motocykl vzdálí 60 km a automobil 120. Jedou stejným směrem, proto se vzdálenosti, které urazí, odčítají. Čili ten rozdíl je tady to. 120, minus 60, rovná se 60 kilometrů, no a pokud tenhle ten pojede ještě hodinu, tak bude 240 a tenhle bude 120, takže i kdybych to odečetl takhle, 240 minus 120 je těch 120 za dvě hodiny, bude vzdálenost dvakrát větší, tedy 120 kilometrů výpočet i takhle se to dá vypočítat. Tak tohle bylo velice zajímavé a já si myslím, že tyhle ty poznatky použijeme v následujících slovních úlohách, které si představíme v dalších videích.